Takhle. Tak jo. Dobrý. Sibiřan a agresivní Adéla. Uvidíme, co jeden o druhém soudí. Tak tady máme opět Adélku, jdeme se na to podívat. Pro děti, to je jako nejlepší a jako je vidět, že se snažíš a máš prostě na to, ty jsi fakt sportovec. Tady jste mohli vidět, že je šopaholík. Tam je prostě, tam je prostě naprosto jasně vidět, jak ono to, ono to prostě ani intonačně to nemá strukturu věty, jo, tam je prostě strašně slyšet, jak ta věta jako skončí v prázdnu, jo, že prostě Adéla domluví a člověk jako napjatě čeká, co bude dál, jo, jako nebo jestli prostě jako how domluvil jsem, anebo jako jestli tam jenom chyběla ta tečka. Jo? Podle mého názoru těžko říct, jako prostě buď je enormně nesvá, a nebo jako dostala notičky. Jako, co si budeme, spíš to druhý, protože ani Red Face si asi nemůže úplně dovolit, aby jako se Adéla utrhla ze řetězu. Tak Adél je v Red Face, je to nějaká nová jejich reality show, že Red Face hledá tebe, předpokládám, že to bude něco ve stylu, že tam vyberou lidi a koho vyberou, tak budou zápasit, jsou tož nějaké videa? Adélko, ty jsi novým člen. Nevím, jako na první pohled to na mě působilo dojmem, že jako Red Face je takový Československo má talent zvyše, jak tam bylo nějaký to proskakování obručí a tak podobně, jo, to jako těžko říct. A mimochodem tady mě nehorázně trigruje, jak je ten zvuk puštěný jenom do pravýho kanálu, jo, jako to je prostě strašný, no. A pozor, jako pozor, co to má Adéla za bodky, tyjo. To jako Adéla vohákla do Goodbye Ramones style. Členem týmu Red Face, jak myslíš, že tě to posune, tahle práce, když vlastně budeš dělat to? Jak je ten obraz vertikálně zdeformovaný, takže se jí ten nos, který už tak připomíná kýlovku z The Havilandu Mosquito, ještě víc protáhnul. Pinokio, vole. Rozhovory, uvádět, teď jsi třeba členem poroty, tak co od toho očekáváš? Já od toho čekám jakoby hodně, protože organizace Red Face mi přijde mnohem lepší než jiný organizace a jako... Nemůže říct který, protože by to byla komparativní reklama a to je jako zakázaný, takže prostě dobrý, ano. Těším se jako do budoucna. Vlastně ty seš hodně hejtovaná, doufáš, že ty hejty nějak opadnou, anebo je něco, co bys případně chtěla všem hejtrům zkázat? Hejter. Nenáviděná slabými, milovaná silnými. Jo, pozor, aha, to je jiný tvůrce bizáru, jo, jako bych nic neřekl. Jasně, šlajska, jdi do hajzlu. Jdete mě urážet za toho přítele, protože já se změním a dokážu vám, že ho opravdu miluji. No, jakoby objektivně to, co řekla, tak pravda není, jelikož Red Face opravdu nejlepší než jakákoliv organizace. Palím takhle ze začátku a to máme z krku takzvaně. Můžete se zeptat koukoliv, já jsem se bavil s hodně lidma, influencerama, kteří byli přímo na Red Face a jako když se budeme bavit o taky blbost, tak jako je catering. Odpad totálost, to víte, že Brichtoš miluje dobré cateringy, tam, že to stalo úplně za nic. A hlavně oni úplně původně měli být fackovaná. To máte v Rusku, jsou ty fackovací soutěže. Přestože se tady ten ty vole. To je úplně za nic. A hlavně oni úplně původně měli být fackovaná. To máte v Rusku. Tyjo, tady ten syntolovej bicák. Ježiši kri... Moment. Je to vůbec bicák? Není to nějaká chyba zobrazení? Asi to bude bicák. Teda... Bicák. V Rusku jsou ty fackovací soutěže, přestože si myslím, že dá absolutní hovadina, protože hele, jestli si myslíte, že bojové sporty jsou nebezpečné, no jakoby ne, tam se normálně můžete vykryt všechno, ale v té fackované reálně jenom stojíte a čekáte, až vám někdo napálí takovou ránu, že vás ty vole zabije. Jenže tohle všeho jim nepovolila legislativa. Tak začali dělat... Jako, je to podivný sport, jo, jako tady bych souhlasil. Samozřejmě prostě jsou tam nějaký pravidla, jakože přes ucho ne a tak dále, takže úplně nesouhlasím s tím, že je to jako nějak kriticky nebezpečný, to
jako přece jenom pořád se bavíme o fackované a ne jako o MMA, kde to lze schytat do té hlavy kolenem. Nicméně jako souhlasím s tím, že je to docela zvláštní sport. Já normální fighty prostě, MMA a podobně. Problém je v tom, že už tady máme Clash a sorry, ale Clash už prostě nepřečíte. Clash už je na také výšině, ty vole, nemá šanci překonat Clash. No úplně suché rty, ty vole. Cítím se jak beauty influencer. Ať už se podíváme na prode, nebo na to, že v té hale byla ty vole desetina lidí, nebo desetina kapacity, ne, opravdu Redface. Tohle vidím jako zoufalý výkřik Redfacey, že prosím, my chceme více lidí. Ale tahá to přes Adélu, okej. Já na ní... Co zbylo jinýho? Točím reakce, nebudu vás soudit. Tady můžeme vidět, že dostala nějaké kalhoty a blbosti. Lidi, co ten komotr, dá se mnou ten duel nebo ne? No ježišmarja, kámo, ta zapnu a ona už chce žebrat do love. A když už tady jsme už žebrání ty vole a úst. Oni to musí být ještě laska, nebo já nevím, ale poslouchej. To si dělá. Skutečně. Moment, když už tady jsme už brání ty vole u streamu, tak se pojďme podívat na toto video. Se Adéla neskutečně vyhrotí s Davidem. Jako fakt, já nechápu, oni to musí být ještě laska, nebo já nevím, ale poslouchej. To si dělá teď prdelné. Za prvý, Davide, starej se o svůj stream, a za druhý, jak já se mlátím do svojí klávesnice, kterou jsem si koupila, je moje věc. Ty jaj hrot, kámo, a já už fakt ale nevím, jestli ona to dělá nasval, nebo jestli je opravdu. Na tom je největší sranda, že to reálně nebyl David. Jo, jako to byl prostě nějaký stínový účet, který se tvářil jako že David. Pravdu takhle lehce naštvatelná, protože jako víš co, já jsem se také strašně lehce naštvával, když jsem byl teenager, a problém, že prostě jednak 30, to je první věc, a druhá věc, zase jsem se No mentálně ne, no. Naštval ty vole, když jsem hrál to lolko s p***na, tyjo. Nejhorší roky mého života. Ale jakože jinak štvekám zpráva v chatu, ty vole. Po tolika letech už, Lidi poslouchejte, ty vole. Že jsi mě rok a půl živila, za jakou cenu, za to, že jsi mě týrala, mlátila a chovala jsi se ke mně jako čůza. Teď jsem šťastnější a ten... Zatím všechno takzvaně sedí, vole, všechny bodíky si odškrtl. Zápas Clash of the Stars bude a jestli ne, tak tvůj chlapeček je buda. A co... Oj! To seš ty? Ty vole, ty drž hubu, nebo já si za tebou dojedu a... Já jsem udělal video agresivní Shopaholic Adele, agresivní hlasovky Shopaholic Adele a agresivní Adéla. Uděláme video agresivní Adéla volume 2. Davide. Joj, ale tak to fakt hrotíka. No jasně, no, tak prostě, hele, dostat Adélu do titulky je jako výrazně nejpodstatnější, že? Ale... Svoji Elišku postiženou do... No já vím, že mě někdo psal, že David by měl údajně teď chodit s nějakou novou holkou, která je snad 19, něco takového, a co, že jeho přítelkyně byla postižená mentálně. Nevím, no Adélo, nevidím v tom jakože nějakou návaznost na cokoliv, ty vole, tak prostě byla nemocná. Adéla bude mít rakovinu a řeknu, ha, máš raka, to je na stejné úrovni, Adélo. Zhruba jo, no. Rozdíl je v tom, že jako Adéla momentálně raka nemá, tedy alespoň pokud je všeobecně známo. Zatímco, jako prostě, když Adéla mluví o tom, že někdo je psychicky postižený, tak je to z její strany docela hodně žertování o provaze v domě oběšencově. Čili, jako já si myslím, že tohleto je možná poněkud paradoxně horší, než kdyby v tom byla nějaká rakovina. Je tady ser a za ty nadávky, za ty urážky a za to, že lžeš. Police. Že já jsem tě tejrala, půjdu na policajt. Já jsem to věděl, kámo. Adela a sága policie, tyve, to je neskutečné. Kámo, jste se mi hrozně ale líbí. Já jsem na tohle dělal video, že David jel za Adélou. Protože oni se hrotili, tak David za ní přijel, prostě si to vyříkat takzvaně. Adela se bála, ani neotevřela a potom zavolala policajty, že on se opovážili zaklepat na dveře. A teď tady jede tyhle ty bomby. A to jsou přesně ti lidi, ty vole. Oni tě vyhrotí do extrému a pak v realitě policie, on mi klepe na dveře. A budeš mít velký problém, ty mě nebudeš, Davide. No tak to ale dává smysl samozřejmě, no tak to je správně tohle, to je úžasné. Vzor pro jako mě... Děti takzvaně. Joj! Kámo, to jak když jsem začínal. Jako mě by hlavně zajímalo, jestli tady jako od Sibiřana zazní ta klíčová informace, že jako to podle všeho vůbec nebyl David. No pravděpodobně nezazní, kdyby měla zaznít, tak dávno zazněla. Na level 1 oni šli invade na můj red buff, ty vole, zabili mě a já se pak nedostal zpátky do hry. Kdo nehrál lolko, tohle nechápe. Buďte rádi, nehrajte lolko, je to fakt odpad. Jau. Borga s... Já vím. Takže m***la do ruky, jo, bomba. Sorry lidi, já jsem teďka totálně nasrana. Hashtag Sibiřan, správně! Tak normálně přišel kámo Honzíček. Nebude lhát, že jsem ho tejrala.
Ty vole, ty jsi ho fakt nejrala, vole, jako mi to není, lež. On mě ukazoval nějaké modřiny, kdo ví, ale možná si je způsobil sám cokoliv, nebudem brát teda v potaz, ale jakože ten hajzl mu nedovolila. To je jasné, to máme vyřešeno, prostě ta fekace tam neproběhla správně, vole. Defekace, Sibiřané. Prosím tě, jako nepoužívej cizí termity, když jako máš jen velmi obecnou představu o jejich významu. Teď se nemohla ani chodit ven. Jakoby, sorry, tohle mě přijde docela zvrácené, jo? Kdyby mu bylo 8 let a ty se nepouštěla večer ven, to asi pochopím, to je pro jeho vlastní bezpečí. Ale jakože podle mě Davidek je, vole, svéprávný a nevím, no. No jo, ona to. Neboj, ne. A nebude ti vyhrožovat. Kašli na něj. Já to se nedojde, až bude chtít okrasit tu Elišku. Já to řeku v týdnu šéfovi našemu. Jakému šéfovi, ty vole? Šéfovi TikToku? Xing Shang Chong? Jakému šéfovi, kurva? Kde je váš šéf, ty vole? Jako Redface, jako Freescoot, vole. Ty vole, Freescoot udělal na pull up, nebo jako... Hej, já se ztrácím v lóru. Já musím více reagovat na Adélu. Já jsem na ní zase nereagoval, ty vole, třeba 2-3 týdny. Já už zase nevím, co se děje. Já jsem úplně ztrácen v tom jejich lóru. Kdo, jaký šéf? Asi, vole, Frescott. Tak je to přes... To nic, tady lore v podstatě není, jo, jako Adéla jako se opět nalepila na někoho, kdo není úplná nula, teoreticky, a má takovej dojem, že díky tomu má vysoký styky. Chceš tady komentovat, ne? Hele, já doufám, že ta Nikola, se kterou byl, že to dotáhneš na policii za to, jaký chtěl vokás o invalidní důchod. O, tak jako nejím se, moje, ta osmička se hodí, víš co? Když neděláš poděl děla tebe, brácho, musíš si to zapamatovat, 505 smíchov. A za ty dluhy ve Škodovce? Cože? U té vikiny, ježiš. Tak nebude lhát, že se o teda, on mi kopal do psa. Jo, on ti kopal do psa? Tomuhle sorry nevěřím, tomuhle fakt nevěřím. Protože Adéla s tím, jak je údajně citlivá na toho psa, se nedokážu představit, že by ty vole prostě kopal do psa, vole, a ty jsi to jen tak nechala. Na druhou stranu zase... Jako, ano, ano, tady poměrně klíčový slovo je to údajně. No, jo, to je takový... Já si dovedu představit, že to Adéle mohlo být poměrně dost jedno, dokud jí to nezačalo být dobrý jako argument. Ty si nechala pojít hodně zvířat, tak možná ti zvířata jsou fakt jedno i s tím Rickem. Já nevím, čemu věřit už. Tak přestane komentovat naší práci. A ještě chvíli tady, Davide, vyhrožuj. A já půjdu na policii, jo, za ty vyhrožování, chlapečku. Jaké vyhrožování, kámo? Oni lidi si fakt musí uvědomit, co je jakože skutková podstata vyhrožování. Mimochodem, každej ví, že Honzo týráš ty... No pozor, Sibiřan se naučil, že existuje něco jako skutková podstata. Teď ještě kdyby to dodržoval a možná už to bude skoro dobrý. Hlasy... Mně teda asi Patrika, ty hlasy Tomáše. Takže tváření... To tam napsal, vole, ChatGPT, ne, to tam napsalo nějaké AI-ko. Tyhle cty, tvůj Honzíček dostane. Tak to je ta nejvíce AI vygenerovaná zpráva, co jsem za poslední dobu slyšel, ty vole, co to bylo, kurva. Aby si ty nedostal. Předpokládám, že je to nějaká naprosto normální zpráva, kterou Adéla jenom tak extrémně retardovaně přečetla. No, bezzubko. Borka mluví o vyhrožování a chce Borca dát na policii, vole, za vyhrožování, a pak mu řekne, hej more, aby znedostal ty bezzubko. Tak se nahlašte oba, vole. Aby ti nevypadly ty poslední dva zuby. Jaj, no. A mýho chlapa si brát do huby nebudeš. Nebudu kecat, to zní trošku gay, ty vole. Já ti asi brzo půjdu udat a to důkazy se najdou. Vicky mi ty důkazy ráda dá. Důkazy se najdou. Překlad? Něco si vymyslíme. Půjdu udat za to, že si... Tak ano, taky mě to napadlo. Kopal do mýho psa, ty bukante. No tak a máme to tady, vole, spečetěno, ho, takže slovíčko na B, vole, takzvaně hanlivé označení homosexuála, no tak nebomba, vole. Protože do nevinnýho psa kopat, to si přehnal. O, a to, že ty si nechala pojít, ty vole, králíčka, morčátko, to nic, co nebudeme řešit, to je takzvaně off the table. Udělám tu rubešovinu. Anglická fráze pro dnešek je off the table, nebolí, je to ze stolu, takže už to neřešíme, nekupujte trdelníky, děkujeme. To je asi jedno, ty ostatní z... Pane bože. A nep, jak schrnout kariéru pravděpodobně nejlepšího českého YouTubeového kanálu, ještě společně s Jirka vysvětluje věci, do jedné holé věty. Ti zvířatka, ale Rikouška, to musíme ochránit. A jestli se dozví, že tvoje Eliška v Jablonci nad Nisou hrabala na mýho psa,
Já nevím, kde je Eliška, kámo, nevím, jestli ta jeho bývala, která měla nějaké ty postižení Eliška, nebo jestli ta jeho stávající 19-letá Eliška. A fakt nevím, kde je Eliška, kdo je Eliška. A to, že jsi mě s Eliškou, ještě když jsi byl se mnou ve vztahu podvádět. Adelo, váš vztah skončil kvůli tomu, že jsi podvedla ty jeho a zároveň v den, co si vyhodila Davida na ulici, si už byla tady s Honzou Kulasem. Takže prosím tě, ty o podvádění mlč. Ti byli dobrý a počítač, který jsem ti koupila a který si u Viki doma, já to všechno vím. Ten počítač si potom rozbil, protože si ho hodil o zem za postel. Aha. To je snad zcela nepodstatné, ne? Jako ten počítač od tebe dostal, tím pádem ten počítač byl jeho. Mohl ho používat, prodat, rozbít, vrazit si ho do zadku, cokoliv by uznal za vhodné. Jako co to sem taháš, co je to za argument? Kdybych to věděla, tak ti ten počítač nevracím a dám ten počítač Honzovi, protože Honza by si toho počítače aspoň vážil. Tak to je extrém tohle fakt. Mě to normálně fyzicky vyčerpává. Tak když Honza dostal nějaký hadry po Davidovi, tak jako proč by neměl dostat počítač, že? Ty jsi znal, že jsi mi koupal do Rika. Jenom je také zajímavé, že tady už přibylo 2000 lidí během toho, co nad se tady s ním hrotí, ty no prostě hroty tahají lidi. Nemá. Rok a 5 měsíců válel na prdeli u mě doma. No tak jako ty jsi ho nechala, že jo? Jako já nezastávám tyhle ty lidi, ale prostě když necháš někoho být na dávkách, popřípadě jen tak válet doma, on spohodlný a nebude chtít ani najít si práci. Jako druhá věc je ta, že Adélo, ty jsi mu jakoby nenechala najít si práci v podstatě. Ty jsi ho chtěla dohodit do nějaké té Yankee Candle, vole, firmy, abys měla zdarma svíčky a když chtěl někam do práce. Cože? To ani nevím. A co? Tak si řekla, že nemůže kvůli tomu, že ty máš ty neepileptické záchvaty a musí se o tebe starat. Takže Mimochodem, to je docela zajímavý postřeh, o neepileptických záchvatech jsme už docela v drahnou dobu neslyšeli. Se víš co, na jednu stranu mohl si hledat práci blablabla, na druhou stranu jsi mu v podstatě zakazovala jít do práce. Takže si asi moc nemáš na co stěžovat. Zle, bezubej, tak to jsou hlášky, panečku, když jsem byla dobrá na peníze a aby měl kde bydlet. No tak ti se podívat, co se s tebe vyklubalo, že zase nejde praštit do stolu. Každý mi to... Dobrý. Říkal a já lituju toho, že jsem těm lidem nevěřila, že ty mě máš jenom pro slávu a pro peníze. Ne, hele, upřímně, ty jsi měla Davida taky, ty vole, pro slávu. Ty nikoho na... Vy jste se tak navzájem, ty vole, potáhali přes ty dramata, co jste si dělali. Na internetu David je už nezajímá. No, to není tak úplně pravda, jako kde je David a kde je Adéla, že jo, jako, je, jako dobrý, oba dva jsou v prdeli, ale Adéla jako alespoň občas ještě někoho zajímá. Máš osobně do redakce, na rozhovor, do anti-youtubera. No ty vole, tak to si úplně mafra group, ty vole, no tak to je bomba. A já se postarám o to, že už ani anti-youtuber se s tebou bavit, chlapečku, nebude. Jen to ne. Určitě, jasně. Hele, jako anti-youtuber je bulvár jako kterýkoliv jiný. Když dospějou k závěru, že jako to bude, že z toho bude článek, co bude mít čtenost a tím pádem do něj půjdou naplácat zajímavý reklamy, tak se klidně budou bavit se samotným satanem. Vele vážené noviny, anti-youtuber se s ním nebudou bavit. O ne, pane bože, Adelo, to nedělej, to tomu zničí život. Teď Honza je ten nejhodnější chlap, který ho mám, jako. Takzvaně z těch, co mám, tak je nejhodnější, no takže parádička bych řekl. A hlavně dneska byl ze všeho, co s Honzou jsem, ten nejkrásnější den s Honzou, ha, chápete? Co, vylízal tě dvakrát? Za dobu, co jsem s Honzou, tak tohle byl nejkrásnější den, co jsem s Honzou. Jako asi ono. Ty lidi jsou hloupí, vždycky co to píšou, jak se říká, pro hlupáka každý hloupí. No tak to platí jak by na všechny tady, vole, jednak co streamuju za dolů a hlavně na délku. Hej, víc nemám, jako víc na to nemám, můžem se na to podívat, jakože že příště na něco, protože je mi jasné, že ona zase něco vymyslí do budoucna, jakože vyhledově, znáš to. Ale mě už to jakože vyčerpalo energii a já už na to pardon nemám prostě. Takže tady jste měli opět agresivní Adélu, která se hrotila s Davidem, určitě se s ním hrotila více, já nedělám nudné hodinové videa, takže to už tady katnu. Děkuji, že jste to sledovali, můžete kopit. Dobrý, jasně, ano, kupujte nejhnusnější merch, který snad vůbec existuje a nazdar. Jasná věc. Tak nazdar.